Takže ahoj, vítám tě u nového farmlogu. Dneska tady budeme takhle práškovat, budeme tady práškovat jenom tohle pole a ještě takový malý kousek pole. A pak asi budeme jezdit na loukách ty krásy, co to je? Já se teď nevím vzpomenout, jak se to jmenuje. Tak ještě budeme jezdit po loukách, možná s praskačem nebo s tamtím, no. Byl bych rád za nějaký like, odběr a jdeme na to. No, že dneska tady budeme takhle mašírovat. Tak si přidá. A jedem nahoru, pojedeme tady po kole, děláme další. To zbytečný. Dělat tady víc kolejí. No, jsme mohli po téhle teda, což? Zapneme si to a jedem. No, takže dneska tady budeme dělat tohle. Budeme jezdit jiný louky než tyhle. Pojedeme tam dozadu, odkud máme nějaký ty videa z těch lůk, tak tam pojedeme. No, vezmeme se na to 72 a budeme mašírovat. Přemýšlím, jestli se vezme 72 ze předka nebo bez předku. Ty krásko. Přemýšlím. No, uvidíme. Už mám kousek pohnojený. Takže jedeme dál. Tady vytočím, jsem se ještě vrátím. Krystala se ale nechal zapřehlýho zatím. Vidím, jestli ještě budu používat, tam to práškovat nebudu. Tak no, tohle je, jak jedu. Ježiš, otra. Kle, no. Kle tady. Jsme tu. Tak ukáž, jaký máme. No, máme větší záběr. Tenhle řádek brambor. No, takže dneska tady budeme dělat. Tady to profičíme mezi stromama. No. Šipkoníme. No. A jedem. Krystala šlehnem na dvůr, tady ale nebudu. Ty krás, tady už mám strojí. Žondíra, nevím. Jo, ještě za kameru, tak jsem popráškoval nějaký tady ty pole. Taky jsem dostal to, co jsme nedostali v minulém videu a takhle, no, já udělal. Teď to chcípnem a co si berem? No, já nevím, co si vezmem. Jdeme tam, já to nemám tady, volme to si brát nebudem. Já nevím. Co si vzít. Ale vezmeme 72 tady tu. Tak tuhle si berem. Sakra, já jsem vlítla včela. Počkejte.
Jsem zpátky. Vosa mi sem vletěla. Sakra fix. Okýnka mám otevřený, jak otevřem tohle. A jedem. Jo, to bylo zdržování s tou vosou pitomou. Ještě jsem jí zamáč, jinak by nám uvčel zase ničila plástva a to by bylo hrozný. A je snáším vosy. Akorát škoděj list. Ejď. Jedeme. Jo, to bude zase ježdění. Co naježdíme teda? A jí to rozlož. Šlehni to dolů a jedem. No. Tak. No, a jedem. Nic jiného nám zbývá, no. Nežes? Jo. Tak jedem, no. Je krása. To bylo ježdění tohle. Ach jo. Počkej. Jak ono to? To hnojí. No nic, no. Krása. Jedem. Ach jo, to se najezdíme. Teďkon. Bude ježdění tohle. To je bají do ježdění, ale co musím to dělat, no, nedá se svítit hold. To hnojení zadarmo. Jo, mají za 72. No. Jo, ale... Sakra, proč mluvit prostě? Si dá pár facek nebo co? Jo. A to za kameru dodělat nebudu, to co stihneme a on bude všechno. No je to hodně, co bychom mohli dělat, tak co stihneme, už na to pak i kašlu. Je to práce k ničemu. Ach jo. Nevím, proč to vůbec dělám tohle. A tohle video udělám si krátký, jenom 10minutovku. Jo, uděláme 10minutovku jenom. Si to aspoň takhle obědám. A to kašlu. Uděláme tohle v příštím videu. A budeme mašírovat. Uděláme 10minutovku z tohohle. Ještě 10 minut jsme mohli mašírovat, ale uděláme z toho jedno samotné video a budeme tady mašírovat. A tohle možná jednou budu je orat tu louku a i ryby od těch polé. Tak tady už to. A ještě jednou se to bude objíždět. No je to. Tak to. No. Když už je toto. Teď si jedu takhle. Tam se otočím a bude jezdit nahoru dolů. Jo. To je tady zase Turkem, no. Jedeme až na farmu. Xko. Takže doufám, že se ti video líbilo, ještě jednou říkám. Byl by jsem rád za like a odběr a uvidíme se u příštího videa, ahoj.